někdy uvidíme. A my se pomalu přesláme k poslednímu zápasu dnešního gala večera. V rohu červeném Petr Gyňa, který má na kontě přes 70 zápasů. Možná i víc, když tady započítám ještě ty remízy. Proti němu potom bude v rohu modrém Juris Sakunc. Já se rovnou omluvám, jestli někomu kazí jméno, sama to nemám rád, když se to děje, ale je to soupeř, který je z Arménie. Tak a můžeme si všimnout, že s ním do rohu přichází Hamo Aferian, který je boxerem s mnoha zkušenostmi. V zádech má i Erika Agateliana. Oba dva vlastně původem z Arménie, stejně jako Yuri. Když si Yuriho zadáte, jeho jméno na YouTube, dělejte spoustu zajímavých videí. Je to velký silák, dělá všelijaký silový zajímavosti, táhne nákladáky v zubech a podobné věci. Takže doporučuji jeho jméno YouTube. Tak a teď i moderátor zmiňuje, zadejte si do YouTube Juris Sakunc a je to člověk, který údajně tahá kamiony v zubech, takže já sama budu muset, až přijdu domů, otevřít Google a YouTube a podívat se. Tak, kamion sice v zubech utáhne, ale uvidíme, jestli se poradí s Petrem Gyňou dneska v zápase na 6 kol po 3 minutách. A otočený guard, tedy levák. To budou 3 zápasy, 3 výhry. Petr Gyňa, negativní bilance, ale zase říkám, ohromné zkušenosti. Tak, Juro zatím krásně pracuje přední rukou, rozbíjí soupeřovi kryt. Juro teď pěkně kombinuje, střídá hlava, břicho. Petr Gyňa plnými údery Juriho zasáhnout, oproti mu si můžeme všimnout, že Juri používá minimální sílu, že spíše více kombinuje. Chce tam vyházet ty údery. A myslím si, že člověk, co tahá kamiony, bude mít určitě sílu. Teď krásná kombinace a Gyňa je tam v rohu trošičku v úzkých. Pasivní obrana, nic nedělá. Tak nakonec se z rohu dostal. Je to má poměrně nebezpečný ten hák z přední ruky, který několikrát už Petra Gyňu natrefoval a můžeme si všimnout i lehkého damage nad Pavlovým levým okem, nad Petrovým levým okem. Tak a je za námi kolo.
Sekundární z Tak a jdeme do druhého kola. volný pro druhé kolo. Já jsem sice říkala v prvním kole, že Jury se využívá spíš jako lehké údery a víc kombinuje, ale teď, když vidím ten damage v obličeji Petra Gini, tak nevím, jestli jsou úplně lehké údery. Každopádně teď Jury krásně natrefuje. Musí se tam opravdu počkat a vychytat tam to volné místo. A teď lehce pasivní, vydýchávají asi dlouhou kombinaci, kterou tady předvedli. Sbírají síly. Tak Petr Gyňa teď opět inkasoval pár úderů a 3 body na zemi, takže to máme počítání. Počítání je za námi a pokračujeme, ale Petr Gyňa nám opět trčí v rohu a dostává tvrdé údery. Zatím je pěkně zabalený, ale myslím, že to vůbec nemůže být příjemné být pod tou palbou Juryho úderu. A Petr Gyňa opět 3 body na zemi. Tady Jury by měl ještě dostudovat pravidla a pokud soupeř je na zemi, tak co nejrychleji zmize do bílého rohu, aby se stihl odpočítat. Takhle zbytečně dává soupeři čas navíc, aby se vydýchal. Ale věřím, že to příštích zápasů spraví. Teď krásně otočil Juryho Petr Gyňa. Škoda, že nepokračoval, ale přesně takhle by si ho vždycky v tom rohu měl otočit a nestát tam jen v tom rohu a neinkasovat. Teď jsou to údery do krytu, i tak vás to unaví. Máme tu konec druhého kola? Výborně. Po druhé se v tomto gala večeru přesouváme do kola třetího. Zvědavá, přímě kolik z těch 6 vypsaných kol uvidíme. Tak, konec pauzy. Máme tu ring volný pro třetí kolo. Ring volný pro třetí kolo. Tak Petr začíná kolo pohybem, což je strašně super, protože jakmile se rozpohybuje, tak nebude tak snadným cílem pro soupeře. Tak jen musí chodit víc zabalený, protože teď zbytečně inkasoval zadní hák od Juryho. Opět Peťa se ustaluje, ale doporučovala bych mu víc toho pohybu.
Opravdu pěkný spodek od Juriho. Petr Gyňa teď zbytečně silné údery, které nenašly cíl a byly jenom ve vzduchu skončily. A to vás sbírá hrozně moc sil a krásný hák od Juriho. Tam dochází k třetímu počítání v tomto zápase. Tam se bojím, že nebudeme pokračovat. Byl to opravdu tvrdý úder a bylo vidět, jak se tam Petru Gyňovi rozjeli očička, když dopadl na zem. Takže opravdu tady lepší neriskovat zdraví boxera a skvělé rozhodnutí od rozhodčího. Nicméně Juri nám ukázal krásný výkon, připisuje si další výhru na svůj účet, na své konto. Tentokrát už 4. My doufáme, že ho uvidíme na nějakém z dalších gala večerů. Tohle je box. A poslední duelu dnešního večera. Technickým knockoutem ve 3. kole a svoji 4. výhru profesionální kariéry si připisuje arménský Juri Sakun. Tak jo. Já vám moc děkuji, že jste tu byli s námi na streamu, že jste s námi sledovali gala večer. Tohle je box z Národního domu v Ústí nad Labem. A já doufám, že si brzy uvidíme u nějakého dalších streamů. Budu se na vás těšit a přeji vám hezký zbytek večera.